Kafu s Frankem vydali další písničku a jedná se o Upír Dex, nějaký halloweenský special. Všichni si pamatujeme Hafo, tak schválně. Jedné noci o půlnoci, mladá dívenka jde spát. Kámo, jak má kolena k sobě, čum na to? Tak pojď. Upír Dex ze své skvíše vylézá. Já jsem viděl vle teaser na TikToku a už podle toho, ty krávo, no. A šeptá, bude. Jak to otevřel? Dex ze své skvíše vylézá. Proč se mi zdá, že ten typek to otevřel pérem? Sorry, chill. Odbyla půlnoc, doufám, že nejseš unavená. Je to influencerka z Prahy. Influenceři z Prahy v moment, co jsou unavení, mají na to určité praktiky takzvaně, takže bych se nebál o to, jestli je nějaký influencer unavený. Pro... Čím na tebe, doufám, že nejseš unavená. Vyskočím na tebe, tak ber nohy na ramena. Zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus. Já nevím, proč, ale mně se zdá, že to není taky banger jako to první, ty vole. Víš co, protože to Hafo mělo aspoň takovou melodii nebo něco. Hopsavost do toho. Tohle to je také, nebudu ještě soudit, ale jako zatím se mi to nepozdává. Když máš velký oči, nebo ty máš plus. Přes den spím a nechci s***t, ale o půlnoci to jsem Upír Dex. Počkej, přes den spí a nechce se a o půlnoci jede. Jako já zatím moc nepobírám jako ty lyrics. Možná to se na sebe nějak navazuje, že to ke konci něco zandá, ale zatím to moc nepobírám upřímně. Samozřejmě, tak jako samozřejmě nesmí chybět tyhle. Haha, sex, jako že chápeš. Hrozně funny. Jako na jednu stranu chápu naprosto, proč dělají takhle content, který se otáčí okolo sexu. Tak jednak jakoby ona má off, že jo, to je první věc. A druhá, Frank prostě ví, že to ty lidi v nějakým způsobem pobouří. A říkám si, jestli to má zapotřebí. Jako Frank udělal nějaké písničky, co byly dobré a nebyly bizár. A podle mě Frank prostě zahazuje svůj nějaký, dejme tomu, talent nebo něco tím, že dělá ten bizár. Přičemž má navíc a už ukázal, že má navíc. Ale prostě dělá tohleto, no nevím, no. Kámo, tak takhle vypadají, jako já jsem jednou viděl influencery, jak byl ten, vole, Starfest, jo? Jak to bylo na Majalese v Brně, jako můžu ti říct, ty vole, že to vypadalo dost podobně. Jako někteří si tam trošku připili, znáš to? A dělali jakoby... To jak sedí. Co dělají? Tam jsou všichni, vole, věti úplně. To je to, co se mi na tom prostě nepozdává. Ono to celé vypadá prostě jak pro malé děti. Jakože kostýmky, tohleto, tančovačky, takhle. No a pak se tam baví o tom, že jí chce prd. To se mi na to nepozdává prostě a to mi přijde na tom hloupé hrozně. Krom toho teda, že první minutu ten text byl taky já. Celé to vypadá jak pro děti a pak že prdačka. Už bych měla být doma, zhasnout a jít spát, ale Upír Dex, nespíš, chce si se mnou jenom hrát. Víte co? Víte co? Jdeme od začátku, jestli v nějaké větě není narážka na prdání. Mě to vyloženě zajímá, protože podle mě je v každé větě. No tak jasné. No tak tu je to jako hodně explicitní. Dáne najevo. Tak tady asi máme jasno, že to je taky docela explicitní, co tady vole je. Takže tady opět zmínění o, jak to říct, family friendly pro YouTube. O styku, opět. To já fakt nechápu, jak tam sedí ty vole. Bych měla být doma, zhasnout a jít spát, ale Upír Dex, nespíš, chce si se mnou jenom hrát. No zase zmínka o styku. Chce ode mě to horšího se mi může stát, co se může stát, co se může stát. Chci vidět tvoje prca. Kamo, každá, hej, chápeš to, ale tak to je prostě, jako upřímně. Já hodně smutně mi je z dnešní muziky. Jsou stále interpreti, které strašně cením, Kalin, Shin, takhle. Ale pak tu máš lidi, kteří je to furt to samé. Jako většina dnešního rapu, když poslouchám, vole, český i zahraniční, tak to je o tom, že prostě mají, vole, holky, každá holka je chce, mají strašně moc peněz, mají strašně moc aut a jdou, vole, pra, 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 jdou pulapnout na nějaké své ops, neboli oponenty. A to opakují stále dokola. Jakoby, víš co, třeba Izomandias, já si ho poslechnu, ale mě prostě štve, že každou písničku, co si pustím, tak je buď to, že jenom bratři, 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 anebo love, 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 anebo trva, trva. Jsou tři témata, které se cyklí na každém jeho songu. A jako je to catchy a takhle všechno, ten podklad, všechno, a je to furt to samé. A tady to je krásný příklad.
Tedy zatím v každé větě je prostě zmínka o styku. A prostě já mám možnost udělat jakoukoliv skladbu, cokoliv, mám lidi, co mi to vole, vymástrujou všechno. Tam je ten problém, že já bych si to nechtěl ghostwritenout, ale kdybych to napsal já, tak napíšu úplnou sraku, proto nic takého nedělám. Ale kam každá jedna věta prostě o tom, že někdo chce s někým píchat. Nevím, no, jako mně to přijde. Já vím, že Frank měl dobré písničky. A nevím, proč teď dělá tohleto. Asi, má to asi více views, no. Celou noc budem trsat. No tak další narážka. A potom budem zakousnu tě. Ona jakože budem prchat, jakože Marek prchal a potom že budem jakože ona takhle to myslela. A pokud chceš vidět, jak to dělá, může si za 5 euro zaplatit. Haha, málem jsem řekla slovo prchat. Sice tady celý song je o tom, že jakoby mluvíme o prchání, ale ty jsem to málem řekla. Rozhodně předtím nebylo 10 narážek na to. Tě vysaju tě, protože seš cool. Jako když ti kluk říká, že tě vysaje, to je divné, ty vole, to jsem si vzpomněl na to, když jsem na tiskovce viděl, jak žralok říkal, že ho kouřil typek. Jako tam typek typka vysál, že jo? A jakoby, že by typek vysál holku, to jsem ještě neviděl teda. Když máš velký oči, nebo ty máš plus. No tak tady zase, kamo, já ti říkám, to je prostě v každé větě. Ale o půlnoci to jsem upír Dex. Dex, chce mít se mnou sex. No počkej, to tady byl pes? A ty plišák, dobrý. Mě to postala a vysát mě na ex. To se tam sakra děje, víš kolik je hodin? Jako cením, že vzali, vole, herce z Hlaváku a dali jim třeba 100 za to natáčení, protože takhle vypadá tenhle ten herecký počin, ty vole. Jako zlatý řezník, tam to má aspoň grády. Já jenom jestli jsem jakože slyšel dobře, kurva. Zabil jsem svoji holku, tak nechtěla p***a, tak co mám dělat s ní? No to je správný sexistický postoj, ano. Hafo, bylo aspoň catchy. Každý to měl v hlavě. Já už si reálně nepamatuju, co tady bylo jakoby za lyrics. A to jsem to dokonce viděl dvakrát. Každé větě se tam prostě byla narážka na to, že chcou jakoby dzigat. Problém je ale, že jakoby, když se na to podíváš, tak to je hodně jakože kostýmkama, scénkama, tím pohybem, choreografií, to je jakoby hodně směřované na děti. A nevím, nebo na teena, nevím, přijde mi to také divné. Do toho ona samozřejmě s tím OF. Nevím, no, nevím. A kamo, jako to, co dělá na TikToku, no tak to už překračuje všechny meze, vole. To jako bráško, bráško, bráško. Tohleto? Tak to nefunguje. Aha. Máš tady jednu věc, máš bizár. Druhou věc máš, když někdo dělá nějaký dospělý content. Třetí věc má, že někdo dělá content pro děti. Kamo, ta Borka to dokázala skloubit. Ona dělá dospělý bizár pro děti, vole. Kupte si moje ciciky, protože podívej se na ně prostě. 5 euro, ale samozřejmě. A dětská, hele, chci tě, hafo, XXX. Tohle bylo taky úplně úžasné. Já nechápu, ale že tohle to prochází na internetu, tohle to prostě já nechápu. A víš, se nejvíc srandovní, oni tohle to dělají na internetu. Všechno v pohodě, nikdo se netváří na nic, vole, pohoda. Já to uploadnu. Ale já z toho dostanu třeba žlutý dolar, vole, nebo mě to video smažou, nebo mi to age restriknou. A já jsem strašně udivený z toho, že to prostě je na internetu tohle. Že ty platformy, abych pochopil, kdyby to ty platformy trpěly, ale že to nějak nešedoubanou. Podívej se třeba na tohle, ten TikTok předtím jste viděli, teď se podívejte na tohle. Lásko, nechceš ochutnat? Opravdu nechceš ochutnat? Ne. To... Kamo, jako na jednu stranu prostě se holce musí nechat. Borka je bowler, jasně, vydělává neskutečně love, jasně, ty si prostě ji nechám. Za jakou cenu ale, to je první věc, co děláš? Sexuálně sugestivní content, placenutý na TikTok, Instagram. Nechci říkat úplně děti, ale mladé teenagery, 12 a okolo toho. Mně to prostě nepřijde, nevím, správné. Jako víš co, máš nějaký důvod, proč peříčko bylo vždycky v noci, jo? Mladí lidi, co neví to, co bylo peříčko, to bylo v televizi také dospělejší pořad. Ale potom se děti podívají na TikTok, podívají se na v podstatě cokoliv a vidí tohle. Se mi tady líbí, vole, normálně Adam the Paysaic Kayumi a má tady své slečny, samozřejmě. By mě zajímal, kolik těm dvou borkám splatí, jo? Ale jestli jim taky platí 20, jak tam té jedné borce. Kdo by spíš byl nevěrný? Kdo bude mít první dítě? Kdo bude chtít mít první dítě? Kdo má doma nejvíc hraček? Kdo dostal největší puket růží v životě? Z vás tří. Tak kdo vyšel spíš na... Ale představte si, kamo, pustili jsme nové halloweenské speciální oblečení, trička i mikiny, tady to vidíte zepředu, tuto vidíte zezadu, insane! Můžete koupit první odkaz z popisku nebo www.hitr.vtf. Já vám nechci ničit sny, holky, jakože, ale v momentu, co tohle to děláte, podívejte se na Lanu Rhodes, jí to zničilo tohleto. Takhle vypadala slečna tady vlevo, jo? Takhle vypadala
předtím takhle vypadá teď. Vyloženě na internetu jsou prostě konspirace, že Borka je na kreku nebo na něčem jakože fes. A tohle je ještě dobré, protože tady ještě nalíčená skončila hodně špatně. Prostě vypadá, že je na k***u nebo na heráku nebo na něčem. A rád bych vám teda řekl, holky, že jako to může být strašně super, ale všechno tohle to má nějaké důsledky, s kterými se budete potýkat. Možná to nebudete zvládat a budete to řešit jako tady Lana nějakými nitrožilními látkami. Oni udělali halloweenský song, já budu vydávat halloweenský merch, takže buďte ready, můžete jít na Instagram se podívat, tam to ohlásím a dám příspěvek, až bude nový merch. Už je more, tak na co čekáš? www.jtr.vtf. Stupid!